Dobrý den, jmenuji se Josef Dostál a dělám rychlostní kanoistiku. Je mi ctí, že můžu být patronem zápasu Pražských Lvů a Českých Budějovic. Nejvíc mě na rychlostní kanoistice baví ta volnost, že člověk není vázán nějakými pravidly, samozřejmě teda v závodě, jo, ale v tréninku ne, může si jezdit po vodě, kam se mu zachce. Olympiáda je pro mě sportovní svátek, samozřejmě je to jeden z nejvyšších cílů, kam se jakýkoliv sportovec může dostat. Na druhou stranu člověk nemůže žít jenom pro olympijské hry, ale dělat sport vážný a užívat si ho. Můj vztah k volejbalu je docela zvláštní. Mám ho doma dost. Moje maminka byla úspěšnou reprezentantkou v českém volejbale. Tehdy ty hrajou beach volejbal, občas i snow volejbal. Dokonce i jedna moje ex-přítelkyně hrála volejbal. I když nejsem moc velký sportovní fanda, tak na dobrý volejbal se moc těším. Obzvlášť podání Pražských Lvů a Českých Budějovic, protože vím, že jsou to oba dva moc dobrý týmy. A vidět takový dobrý volejbal, to se jen tak nepoštěstí, hlavně naživo.